Zderec, vítejte u dalšího Phoenix Pointu. Plán na dnešní den je takový. Už tady mám skoro dodělaný všechny ty výzkumy důležitý. Především tedy jugotiánská schránka, to potřebujeme vědět, co to vlastně je. A taky ty produkty pro nový Jericho a pro Synedrion, teda výzkumy. A kromě toho, když není co dělat, tak tady ještě můžu zničit jednu citadelu. Nějak se mi zasekla mapa. A trošku si zašikanovat stoupence Anusovi, protože toho není nikdy dost, že jo. Každopádně, pokud se vám video bude líbit, nezapomeňte dát like a odběr a v popisku videa taky máte odkaz na můj kanál na Twitchi, kde mi můžete dát follow. Když brzy tam začnu streamovat, první hrou bude buď to Frostpunk, pokud dokončíme češtinu na to DLC včas. Mimochodem, začali jsme překládat DLC na Frostpunk The Last Autumn. No a nebo Phoenix Point, druhý playthrough, tentokrát za stoupence Anusovi, protože jim to musím nějak vynahradit, že je tady tak šikanuju, ne? Sakra, ne, tohle jsem nechtěl. Já nechci plnit tuhle tu speciální misi, protože se mi zdá jako celkem k ničemu. Chci jim ukrást nějaký výzkum. Mimochodem, tenhle Haven je tak v prdeli, že už tam žije jenom 15 lidí doslova. Mně jich je skoro líto a já chci ukončit jejich utrpení. Snad tam nějaký výzkum ještě budou mít. Doslova už všichni lidi, co ještě žijou v tomhle útočišti, musí jít teďka bránit tohle výzkumné stanoviště. Protože už tady prostě nikdo nezbyl. Nechápu, proč tenhle Haven prostě neopustěj. Musíš prověřit situaci, kolik jich tam bude. Zatím jeden. Kde pak je? Na druhém konci mapy toho... Ten ještě nebude dělat takový problémy. Takže bychom ho mohli sejmout hned na první ráno. Hlásíš se na to, Gustavo Rodriguezi? Myslíš, že to zvládneš? Tak to bych chtěl vidět. Ty vole, on to zvládl, ale vzhledem k tomu, že tam prostřelil tu sochu, tak nespůsobil skoro žádný poškození. Neboj, to přijde. Všechno bude, kamaráde. Nejsem si jistý, jestli mi tahle mise vůbec dá nějaký... tady jsou. Tak tam hodím věžičku. Jestli mi tahle mise vůbec něco dá, protože možná jsem jim už ukradl fakt všechny výzkumy. Ale zbývá než doufat, no. Možná bych to mohl vyřešit rychle, prostě nezaobírat se moc těma obráncema. A jenom rovnou ukrást ty výzkumy, prostě to prodešovat, tak říkajíc. Uvidíme. Tak. Všechno vedle, no tak. To už je lepší, ale jenom jeden zásah. Ne! Dobrý, vůbec se ti to nepovedlo. Ikonoklast je prostě na hovno zbraň, pokud nejsi fakt metr od nepřítele. Proto říkám, že hrát za stoupence Anuovi, tedy s nima jako spojencema, to bude takový hard mod. Rozhodně bude nutný aspoň krást nějaký zásoby a technologie. Nevím, jestli je možný zkombinovat, jako určitě od nového Jericha bych chtěl ty útočné pušky v dalším hraní. Nejsem si jistý, jak dobře je bude zkombinovat přátelství s novým Jerichem a s Anusovcema. Hele, ale vzhledem k tomu, že jsem spojenec novýho Jericha i Synedrionu v téhle hře, a to mají prostě spolu válku a standing minus 100, takže všechny body, co získám za mise pro jednu frakci, ztratím u druhý, s výjimkou samozřejmě pandorských citadel a šikany Anusovců. Protože všichni mají rádi, když jsou šikanováni pandorani a Anusovci. To je, kolik jich tady je? Snad jich tady nebude těch 24 jako, nebo 25, kolik je lidí v tomhle Havenu. Ježiš, v příštím kole si na nich tak neuvěřitelně smlsne ta věžička. To nebude hezký. Ale už bych mohl začít hrát, ne? Creation and destruction. Je, co? Ty jsi přeběhla přes celou mapu, sakra. To není fér, budu si stěžovat. U vašeho mrtvého boha.
že bojujete beze cti. Ale jich tady fakt požehnaně teda. Nikoho ale nenapadlo vypálit na tu věžičku, protože to jsou úplný pitomci. Takže minimálně 4 umřou na věžičku příštím kole, vzhledem k tomu, jak blízko stojí. Tak se předveď. Oh! Ne, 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 nezničí, ne! Dobrý, brokovnice je na hovno i proti věžičkám. Tak jo, inženýre. Pomsti svoje kámoše, který tady zakyselinili. Kolik má tenhle zmetek teďka života? Musím to prověřit. 30? To není fér. A krvácí jenom za 20. Tak ho zpanikaříme. Mimochodem zajímalo by mě, jak přes ty svoje helmice viděj. Nemusím na všechno používat jenom... Nemusím na všechno používat jenom ty... věžičky. Můžu tady střílet z rachejtlí. Jo, toho rovnou zabije. Super. Ale poškození to dalo jenom ještě jednomu. To se mi příliš nelíbí. Schořte v posvátném ohni. Nikdo, kdo je relativně blízko. Tak třeba tady Eileen Smith. Eileen je mimochodem dámský jméno, ale on má fousy, takže to asi bude chlap. Ale možná jsou Anuovci trošku genderově progresivnější a mají to trošičku volnější. Ten režim. Ale jo, to půjde. Že bych dva zkusil? Ty vole, ono to málem fakt vyšlo. Ale jenom málem. Je to jsou ty, co hořej. Toho jsem si vlastně mohl všimnout, vzhledem k tomu, že stojí v ohni. Pardon. Příští kole umře, ale ještě stihne vystřelit. Ikonoklast, nejhorší zbraň ve hře, fakticky. Ale já vím, že jste všichni zakyselený, že nevíte, co dělat, ale to nevadí, to vám neublíží. Tyhle, on může střílet jenom na ty, co už jsou stejně mrtví, skoro. Ale no tak. Tak, Indiana Bolen, jo, skvělý jméno. A Stella Jill. Ale no tak. Ty jsi si splet s tou sochou? Jsi slepej nebo co? Asi nebudu riskovat zbytečně. Nemá to cenu. Opa. Hej, ty máš panikařit, nemáš střílet zpátky. Ale jo, tady kolega půjde už pozbírat nějaký ty konzole. Bude si teda někdo bude muset prostřelit dveře. Ale to nevadí. 4. Tyhle jsou daleko. Asi jo. Vedle. Chtěl jsem jí vyřadit tu paži, nebo jemu, to je chlap, myslím. Chtěl jsem mu vyřadit tu paži, aby nemohl střílet. Ale on stejně panikaří. Berserk! Ty jen tak nespanikařej! Ty vole, nestřílej tady kyselinu na moje věžičky. Mimochodem to jejich zaměření na kyselinu je taky pěkně na hovno, vzhledem k tomu, že to nepůsobí skoro žádný přímý poškození a to rozežírání zbroje trvá strašně dlouho. To je fakt lepší ta taktika jim ustřelit tu část těla těm obrněným pandorákům, jim ustřelit část těla pomocí sniperů s tou schopností weak spot a pak je normálně dorazit běžnýma zbraněma. Jen se klidně vyléčte, stejně vám to nepomůže, zmetci. Kněz.
Byl opravdu geniální nápad se postavit takhle k té věžičce. Opravdu geniální nápad. Ty vole, už i kněží jim panikařej, chudáci anusovci. Nevědí vůbec, co dělat. Můžu tam dát novou rachytli, jo? To je škoda. Já nevidím na ty dveře. Tady jsou, to vypadá jako ty dveře. Jo, trefil jsem se do dveří. Viděl jsem tam trochu ty vzory ozdobný, i když to bylo stemnělý kvůli tomu pitomýmu ohni. OK, první výzkum získán, ještě dva. Ty vole, já nevím, ustřelí ten strom. Ježiš, tady je to trošku buglí, tak schválně vyjde to. O, ty vole, on jí normálně střel pod stromem. To je geniální mechanika střílet pod stromem. Je takhle, ten strom má ustřel... Ty vole, buď to se to tady nevygenerovalo, ta jedna část toho podstavce, anebo ho ustřelili. Tak, ještě jedna střela. A půjdeš přímo za svým bohem, kamaráde. Tedy šel by za ním, kdyby se náš úžasný sniper trefil, že ano? Máš ještě nějaký body vůle? Tak si vezmi opět tu věžičku. Mimochodem, co je tak duševně vyčerpávajícího na ovládání těch věžiček, kdyby mě fakt zajímalo. A pak, že ten nepřítel nebyl v dosahu. Kurva. Příští kolo, máš odpočinek. Vedl jsi dobře. To vypadají fakt hrozně, jak jsou tady zmutovaný, nemají ani oči, ty vole. No jo, je mi líto. Ale jejich pomílená víra je k tomu motivovala. Co mám dělat? Ten dostane. Nedostal ani jeden. Jeden zásah. Přesně tak, utíkej, spas se. Jo, aha, oni vlastně můžou i ničit ty konzole, aby mi zabránili je získat. Teda za předpokladu, že by se trefila. Nevím, o co jsi to snažil, kámo, ale nevyšlo ti to. Přesně tak, už zbývají jenom dvě konzole. Počkat, kde je ta konzole? Zrada! Je takhle, ona se dá jedna konzole zpřístupnit třikrát, nebo dva, třikrát, no. Pohoda, mi se splněna. Zbytek anusovců se teď otočí a půjde domů. Mimochodem schválně se sníží populace tohohle havenu. Tak a teď se jenom modleme k mrtvému bohu, ať získám nějaký výzkum. Získána data pro výzkumný projekt. We've been through so much together. Or let's put it this way. You've done so much for us. Our history is so full of betrayal and disappointment that sometimes it's hard to remember that there are others out there who really do share our values. This gift is just symbolic. We can never really repay you. But I hope everyone at the Phoenix Project understands how much we at Synedrion appreciate your friendship. Děkuji, soudružku Athéno. Jo, maximální standing se Synedrionem i se synovým Jerichem, prostě super.
Bohužel nový Jericho má trošičku problém, že staví tu svoji pevnost dost blbým Havenu, takže to bude trvat do hrozně dlouho. Navíc na ten Haven docela často útočí pandoráci. Takže možná budu muset hru ukončit za Synedrion. Nebo tenhle Haven nechat padnout a doufat, že to začnu stavit v nějakým, který stojí mimo mlhu, někde v dosahu mýho nebo synedrionskýho odpuzovače. A co ten výzkum? Třída Berserk, to je mi k ničemu. Škoda. Jo, tyhle ty blbosti, Marduk z Fist, Nergalova z Houba, Helma Axu, bla bla bla. A nový výzkum, jo? Jo, Berserkři představují další krok v perfekt k dokonalosti lidského těla. Jejich zesílené bojové schopnosti a větší tolerance radikálním mutacím jsou projevem duše, duše válečníka, která v nich přebývá. To, co je nejlepší, je uvnitř nich, jak říká nový pamflet. Jo, vůle bojovat a obětovat se za větší dobro, a nyní to dostalo i biologické vyjádření. Aha, prostě i když to je náboženská rétorika, tak to naznačuje pokrok biotechnologie strategickým plánováním. A třída Berserk byla vytvořena, aby napravila některé nedostatky a slabiny v anuovském vojenství. Jejich největší slabinou je, že nemají dostatek zbraní na dálku. Řešení této slabiny, udělat vojáka, co na dálku nemá nic a umí bojovat jenom na blízko. Geniální! Aha, jo, jasně. Jasně, určitě nám to bude užitečný, protože jsme si to ukradli, ale já jsem chtěl to jídlo, sakra. Haleme se, pokročilé zbraně na blízko, tohle by mohlo být zajímavý, to nechám vyzkoumat hned. Schválně. No, tak asi jdeme na základnu. Jo, útočiště Murray pod útokem Pandoranů. Tohle tady, že 258 lidí a nemají žádnou vojenskou sílu, takže sorry, ale tohle nechám. Tak, co to je za zbraň? Fénixácké šokové kopí. To ale nepůsobí paralýzu, to působí jenom šok. Nová zbraň, designové zbraně, používá specifické napětí a modulaci frekvence pro zaměření nervového systému jakéhokoliv známého živého organismu. Včetně Pandoranu, mohlo by to být užitečné. Ale dává to i docela... Má to být nesmrtící zbraň a dává to 100 poškození. No tak jo, pár jich vyrobím. Scorchery jsem vyrobil jsem nějaký laserový personal defense weapon. A i tenhle laser array pro nějakýho těžkooděnce, chci vidět, jak vypadá. Kde pak je ten... Já nevím, kde to je normálně. Kopí. Jo, špatná třída. Potřebuju toho berserka, jaký mají symbol, sakra. Tohle by měl být berserk. Ale nikde tady nevidím tu zbraň na blízko. No nic, tak seru na ní, já jsem možná, že to je nějaký buglí, nebo jsem prostě slepej. Tady je, šokové kopí Phoenixu. Tak, další, jugotiánská schránka. Jak jsme se báli, Pandorané už akumulují biomasu a genetický materiál pro stavbu něčeho, čemu co jsme označili za pandoránskou schránku. Klona jugotiánské entity, která dokáže stáhnout mysl entity. Nesmírná velikost a síla této entity znamená, že pro sestrojení schránky je potřeba neuvěřitelně velká struktura. Tato struktura, které říkáme Pandoranský palác, je pravděpodobně stavěna právě v tuto chvíli. Lokalizovat ji je jedna z našich největších priorit. Naše analýzy naznačují, že pokud uspěje plán jugotiánské entity, šance na příští lidstva spadnou na 0%. No, to je velice nepříjemný, tak to, abychom rychle dodělali ty výzkumy. Výborně. Příprava na měsíční misi. Designy a kalkulace na navrženou měsíční misi jsou konečně hotový. Mise s posádkou je nemožná za těchto okolností. A historie projektu Phoenix naznačuje, že
interakce s Pandoravinem ve vesmíru je stejně nebezpečná jako na Zemi. Takže byla sestrojena sonda bez posádky, která používá elementy existujících synedrionských vozidel. Teď je čas postavit to odpalovací zařízení. Projekt Domovoj, pojmenovaný po slovanském bohu domácností, využívá nových náhledů do pandoranské biologie, aby lépe chránil synedrionská útočiště. Pomocí modifikace odpuzovačů mlhy infrazvukovými emitory můžeme dezorientovat pandorany a narušit jejich komunikace, což jim stíží koordinace jejich útoků. Sice to nepřinese Havenům úplné bezpečí, ale je to krok vpřed v budování lepšího světa. Reprezentativci frakce Terraformerů poznamenávají, že přestože zvolené infrazvukové frekvence neovlivňují lidi, tak se pandoranská biologie rychle adaptuje, takže tohle válku neukončí. Aha, výborně, základny v odpuzovačích mlhy. The nature of Synedrion reveal. Witness their fear. Hiding in safe zones. It's like children trying to keep out the world. Apostates from reality. Escaping to shallow dreams of comfort. Afraid to dream the deeper dreams. Afraid to plunge into the deep black sky and swim. Yes! Yes! Tak to by úplně jeblo, kámo. Their bodies are too weak for this world. Yes! Soft and weak and broken. Broken. Hide in their gardens. Pretend the world will change. But we know the truth. Truth. Yes. Change is already here. We must adapt. We must learn. Yes. Become greater. This is the only hope. Everything else is delusion. Yes. No, jak říkají mileniálové, OK, boomer. Centralizovaná AI, to je obzvlášť dobrý výzkum. Aha, nové Jericho odpovědělo na porozumění cizácké entitě, která ovládá své posluky na Zemi, podobně. Vytvořili centralizovanou neantonomní umělou inteligenci pod přímým velením Tobiase Vesta. Má analyzovat a lokalizovat pandoranskou komunikaci mezi Pandorany a jugotiánskou entitou a také řídit produkci a nasazení, aby to bylo jak je potřeba v maximalizaci výkonu a tréninku v přípravě na poslední boj proti nepřátelům. Plus 50% výkon všeho. Tomu říkám pořádnej bonus, takže jídlo plus 157, už to vylepšení od Pandoráku nepotřebuju. Ale tohle se nevylepšilo, to je škoda. Tak, možná, že by se mohla i zvednout dosah těch odpuzovačů mlhy, aby to ochránilo tyhle dva Havny. No nic, tohle je všechno, ještě virofágový zbraně. A Dagonův zub, ale ten nikoho nezajímá. Virofágové zbraně. Mimochodem, jak jsem zjistil, tak ta antediluviánská sféra se zkoumat nemusí. Přestože si pamatuju, že tam je ten text v těch překladatelských souborech, tak tady prostě není, tady jsou rovnou virofágové zbraně. Vyprodukovali jsme designy a funkční prototypy nové sady zbraní založených na virofágu, které budou exkluzivně poškozovat formy života, které nesou stopy Pandoraviru. Což zahrnuje každého, kdo prošel kontrolovanými mutacemi, jako třeba stoupenci Anuovi. Po důkladném testování jsou zbraně nyní připravené na plnou produkci. Práce s antediluviánským virofágem byla obtížná, je to skoro stejně nebezpečná zbraně jako Pandoravirus. A za jakýchkoliv jiných okolností by byla jediná správná volba okamžitě zničit. A jakákoliv aplikace ve větším měřítku přináší riziko spuštění vyhynutí. No, abych jenom řekl, co vlastně je ten virofág. Je to v podstatě virofage jako požírač viru. Je to zbraň, kterou vytvořili antediluviáni, aby se vypořádali s tím Pandoravirem. Je tohle puška Gungir a já ji dám rovnou vyrobit, protože to se bude hodit. Protože prohráli, stejně jako jsme prohráli my jako lidstvo před tím, než přišel Phoenix projekt. A nevěděli, co dělat, nešlo ty Pandorany prakticky porazit, tak se rozhodli vytvořit zbraň, která sice zničila Pandoravirus, ale zároveň zničila i všechno ostatní, většinu
většinu jich samotných. Zbylo jich jenom pár a víceméně sotva dokázali předat nějaký informace lidem. A nejhorší je, že pokud bych tuhle hru chtěl nějak dokončit, tohle nesmím spustit. Vyzkoumání virofágového injektoru zpřístupní jeden z konců hry, a to ten za samotný Phoenix projekt. V podstatě je to právě to, co udělali antediluviáni, udělat to znova. Vstříknout virofág do tý Jugotian receptacle a tím zničit Pandora virus, všechny zbývající Pandorany na Zemi, ale spustit tím prakticky úplný vyhnutí lidstva. Ne dost, aby to lidstvo vyhynulo, ale dost na to, aby to zničilo všechny tři frakce a zbyl jenom Phoenix projekt, který pak musí víc lidstvo v nevyhnutelný opětovný konfrontaci s tím zmetkem. Jenže je tady jeden problém, když tohle vyzkoumám, hra to samozřejmě neřekne, protože je opět trošičku pitomej design, ale vyzkoumání virofágového injektoru vede k tomu, že není možné, že jsou ostatní konce už nepřístupný. Prostě to hra nedovolí. Prostě všechny frakce se naserou a ukončí všechny vztahy. Takže tohle nechám. Musíme počkat, Musíme počkat, než teda nový Jericho dostaví tuhle budovu, která ale prostě stagnuje. Neposouvá se 17 dní, možná protože ještě neunikl další den a Synedrion to staví tady a bude to mít za 8 dní. Takže na nějaký čas na nějaký hraní ještě tady je. Pravděpodobně bych měl najít nějaký tu poslední základnu Phoenixu. Mimochodem ještě jsem našel jednu tady. Tady už se dostá, ještě to tady trošičku vyčistí. Problém s 58% onirického delíria už takovej není. Ale pokud to bude nutný, pokud se třeba něco podělá s těma frakcema a už to nebude možný spravit, tak vyzkoumám virofágový injektor a zničím Pandora virus pomocí něho. Teď ale chci najít ještě tu poslední základnu, protože už to je poslední slot, takže by to bylo docela prestižní. Má být ve východní Asii, tak se na to podíváme. Mezitím mi tady lidé dostaví Gungiry. Gungir, nebo jak se to vlastně vyslovuje, to Gungir? Ale vím, že Jericho se vyslovuje Jericho v češtině, protože to je originální hebrejská výslovnost. Tohle se mi asi vyzkoumat nepodaří, i když jsem těch zmetků několik zajmul, těch chironů, co měli slizovou schopnost, tak to prostě nešlo. Asi se to buglo, mělo se to zpřístupnit ve chvíli, kdy jsem získal toho prvního, ale nepovedlo se. Takže škoda, no. Já ještě jsem chtěl tam hodit ten granát virofágovej. Bohužel jsem zapomněl, jak se jmenuje. Taky tohle UI je docela nepřehledný, mělo by to být rozdělený na útočné pušky, odstřelovací pušky, PDVčka, věžičky a podobně. Yggdrasil. Příhodně pojmenovaný podle vikingského stromu, který spojuje všechny světy ve vesmíru. Že jo? Průzkumný stanoviště ne. Nějaký, cože? Jabloně. Nicméně jabloně mají vnitřek připomínající kraba. Tak aspoň vezmeme nějaký zásoby, přestože je už nepotřebujeme. Zničených útočišť Anuovců je tady jak nasráno, tyjo. Další. A, výborně. Poslední základ na Phoenixu. Ona je ještě nějaká v Austrálii, jo? Jenže do tý se asi už nepůjde dostat, protože můj roster je plný, tak nevím, jak by se to dělalo. Jako vždy nefunguje elektrárna, takže nefunguje ani nic jiného, ale já to tady opravím a postavím tam odpuzovač mlhy. Ten se totiž bude hodit, vyčistíme celou Jižní a Severní Koreu, Japonsko a kus Číny. Takže jo, to půjde. Ale necháme tady, ať jsou blíz, ať můžou zasahovat v Evropě. Možná, že pak ještě jednoho vojáka pošlu do Austrálie, aby zkusil zpřístupnit tu základnu Phoenixu i tady. Možná, že za to na Steamu pak bude nějaký achievement za nalezení všech základen na planetě. No,
Tak, tohle bude trvat nějakou dobu. Zatím budu jenom bránit Havny a... 17 dní furt. No ona by se musela... Já jim zkusím dodat nějaký... Třeba, nevím jestli to bude fungovat, ale zkusím jim dodat nějaký... Jim prostě prodat nějaký... Zásoby, materiály. Třeba jim to pomůže. Samozřejmě onirický delirium už docela stoupá, takže... Budu muset si dávat pozor, abych občas zničil nějakou citadelu. Tak schválně, pomůže jim to? Já jim nemůžu nic prodat, protože ta továrna je taky zničená. Sakra. A ta se rozhodně brzo nepostaví. No hele, ono to vypadá, že budu muset opustit svůj... Zkusím to udělat tak, že jestli zaútočí na ten Haven, tak ho nechám zničit, aby tu tová, aby to začali stavět někde příhodnějc. Ale jestli to nevyjde, tak hold, tu hru dohraju za... Synedrion, no. Tak jo, pokud se vám bude video líbilo, můžete zanechat odběr a koment. Já znovu připomínám, můžete mi dát i follow na Twitchi, aby vám neunikly streamy z Phoenix Pointu, z Frostpunku a i z dalších her, které překládáme, i dalších. Já se tady loučím a těším se u další epizody. Tu asi strávíme právě ničením nějakých citadel, zkusím ještě nějaký najít, jo. Protože už tady není toho moc dělat a hledáním té poslední základny v Austrálii. Myslím, jo, ještě furt je co dělat. Ale teď je to hlavně o tom se nějak připravit, aby hra neskončila špatně, dokud nebudu připravený ukončit správně. Tak čus!